Strana 8: Cvičení 3: Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Na každém vozíku aha, je napsáno, kolik kilogramů nákladu na něj můžeme naložit. Takže tady místo poznávací značky no, je hmotnost, kterou můžeme na ten vozík naložit. Takže poznávací značka modrého vozíku je AX a já si tady vemu linky a budu si dělat zápis. Takže AX, vozík AX, uveze 1000 kg, vozík BX, uveze 700 kg, 700 a vozík CX uveze 500 kg. Tak, vypsal jsem si nejdůležitější údaje, čili názvy vozíku a jejich nosnost, co uvezou, pravítkem podtrhneme a jdeme se pustit do slovní úlohy A. Můžeme na každý vozík naložit 600 kg nákladu, takže to já musím porovnat. Takže když, no tady, já využiju takhle, už vím, jak to udělám, využiju ten zápis. E, já budu tady porovnávat 1000 kg se 600 kg, takže 1000 je větší než 600. Tak tady by se to na ten vozík mělo vejít, to by mělo být v pořádku. 700 kilogramů také porovnám se 600 kg. Takže 700 je větší, takže tady by to také mělo být. Měl by to ten vozík BX uvést. A CX 500 kg porovnávám se 600. No a to je méně, takže tady ne. Tady, tady ne. Takže moje odpověď je že vozíky AX a BX uvezou 600 kg, ale vozík CX ne. Je to tak? C nemůže naložit. A tam ty dva, ano, výborně. Jdeme dál, Bčko. Na každý prázdný vozík jsme naložili 300 kg brambor. Kolik kilogramů ještě můžeme na jednotlivé vozíky naložit? Ha, takže, když tam naložím 300 kg, tak to znamená, že ubude. Já udělám takový ještě, tady z toho udělám vlastně nějakou tabulku. Zase použiji ten zápis. Odečtu od každého vozíku 300 kg. Takže 1000 kg minus 300 kg, už tam máme 300 kg brambor. Je 700, takže ještě 700 kg nějakého nákladu se tam vejde. 700 minus 300 rovná se 400, tak na ten druhý vozík se ještě vejde 400 kg nákladu. 500 minus 300 rovná se 200. Na třetí vozík se vejde ještě 200 kg nákladu. Tak je to tak, já to posunu. 700, 400, 200 kilogramů. Výborně. Tak, C. -čko. Zatím tady tvořím takovou nějakou tabulku. Na každý prázdný vozík jsme naložili 500 kg cementu. Kolik kilogramů ještě můžeme na jednotlivé vozíky naložit? No tak já to tady udělám to samé. Jenom z 500 kilogramy. Tak, 1000 minus 500... Ano, 500 kilogramů, se mi to tady skoro nevejde. 700 minus 500, ano, napovídáte mi správně. Kilogramů a 500 minus 500, no tak tady 0. Tady už se nevejde vůbec nic. Takže 500, 200, nic. Je to tak, porovnáváme výborně. Tak a co dál? Okolik kilogramů více, než vozík CX, uveze vozík AX. Aha. Takže to si zapíši sem jako úlohu D. Vozík. Porovnávám vozík CX s vozíkem AX, čili tyto údaje o jejich nosnosti. Takže tisíc a můžu tam napsat kilogramy, anebo nemusím, když ne, tak ale ne v celém příkladě, Mínus 500 rovná se 500, ale v odpovědi ty kilogramy nezapomeňte, takže vozík CX uveze o 500 kilogramů méně než vozík AX. Uveze více, já jsem to otočil. Jo, ono to tady také bylo více. Já jsem to otočil. Dobře. Tak, co se dá počítat dál. Můžete porovnávat vozíky navzájem, můžete na ně ještě něco nakládat a takhle to vypočítat, kolik se tam ještě vejde a nebo no, taky můžete dojít doma za tatínkem a zeptejte se, jestli máte doma nějaký vozík, kolik váš vozík uveze, no a můžete, až něco povezete, něco podobného počítat.